větší... Já na to vždycky říkám to, že dobírka je tak oblíbená proto, že u nás se za ní nic neplatí většinou. A je spousta zemí, kde jsou zákazníci zvyklí si za ní zaplatit. Typicky třeba Slovinsko, tam si zákazník připlácí nějaké 3 eura za to, že si vezme dobírku. A samozřejmě nikomu se to nechce platit, tak i když jí má na výběr, tak si ji tam v podstatě nikdo nevezme a použije nějakou předplatbu. A myslím si, že kdyby si v Česku ty shopy opravdu rozdělili cenu za balík a cenu za tu dobírku, tak by se ten poměr taky hodně posunul. Ale obecně ta dobírka je hodně populární.